Ahoj Ondrášku. Jak to, že už nespínkáš? Ne, jak ty se už nespínkáš, co? Ty už jsi se probudil. Ano, ty už jsi se probudil. Ahoj. No čau. Ondrášku. To je sranda, viď? To je sranda. Ondrášku. Ty jsi se vyspínkal, krásně koukám. Tak jsi se krásně vyspínkal. Ano. Čau. No čau. Ondrášku. No čau, ty jsi nějaký vážnej. Ty jsi nějaký vážnej. Ondrášku. Ondrášku. No, už se nechceš smát? Ty už se nechceš smát? Ondrášku.